neříkej mi, že Viper. Nevím, to byl asi Viper, to byl Viper. Jo, Viper. Ne, já jsem tady! Tak vyskočil Zarka si. Porty, ven! Skáču! Jaro? Zdravíčko, blesk. Rychle, dejte blesk. Pryč. Blesk, blesk. Počkej, já mám říct blesk a ty máš říct co? Nebo ty máš říct blesk a co já? Já jsem řekl blesk a ty řekneš bouře. Bouře, ok. Když uslyšíš blesk, tak řekneš bouře. Hele, jdeme na ten střed. Pokud nás někdo uvidí, tak půjde za náma. Máme tam až dalšího. Tak já se budu dívat po... Pojď sem. Jo? Kde? Hele, půjdeme do toho lesa, půjdeme pro to. Půjdeme do toho lesa, to všichni ostatní budou vědět, kam půjdou. Počkej. Bouře! Blesk, dobrý. Blesk! Bouře! Jo, bouře a blesk, sorry. Asi furt půjdu. Tady! Ok, Fedin. Je to blesk a druhý obchodní. Počkej, za náma! Ještě, bouře! Bepi! Blesk. Bouře, je to naopak. Blesk a ty řekneš bouře. Ok, tak nekřič. Tak jo, jedno jsem viděl někde okolo Southwest, tak tam někde musí být jeden z našich. Ok, tak půjdeme do toho kruhu. Ale tam někdo skákal, hej. Jo, skákal tam jeden z vás. Nechoď dopředu, kdo chodí dopředu? Já. Půjdeme normálně, pojďte za mnou, prostě neutíkejte. Půjdeme do toho kruhu a tam prostě podle toho no přijde, tak to nevědě, že všichni jsou naživu. A kdo mnou chybí? Kulomečík. Fedin, Bepis je tady, Jára taky, takže Medic. A Zerk. Zerk a já a Viper. Viper myslím, že skákal tam trošku zádu a Zerk myslím, že skákal úplně na začátku. No, Zerk se vyskočila od toho. Kluci, uděláme lineu, všichni prostě lineu, víte jaká je linea, dozadu, prostě každý za váma, prostě, Bepis poslední, Jára jako oprostřed a Fedin head za mnou, a budu pro ní. Světlo, 230. Připravte se, může být tady nikdo, takže se připravte. Mohli bychom najít toho Vipera. To je naše nebo nepřátelský? Pravý. Nechoďte k tomu, kluci. Můžete se spálit, nebo to vybouchne. Ok, pojďte za mnou, rychle to proběhneme. Budeme hledat toho Vipera? Oni půjdou za náma. Musí vidět nějak tak, kde jsme. Ale Viper, co s Viperem? No vole, kde je? No já nevím. Všichni skákali někam jinam. Právě proto bych ho... Tak oni půjdou za náma, ne? Vědějí kam majít. Tak, no, tak... To, ale nemám. No, tady to, tady to, prostě tady to světlí. Tady ten střed, jo, tak pojďme se tady někam schovat třeba... Třeba někoho uvidíme. Schovejte se za stromama, všichni se schovejte nějakým stromem a nebuďte od sebe tak moc daleko. Nestřílejte, pokud někoho vidí, tak mi to nahlašte. Můžu být v keřu? Cože? Můžu být v keřu? Jo, můžeš. Ty vole, už vidím Vipera, uvidí někoho a rozstřílí ho na hovno. A to budeme my. Máme tam vrtulník na základně. Vrtulník. Zničenej. Počkej, co je vrtulník? Já taky nevím. Kurva. To je vrtulník. Já nevím. Jo, to je nový prototyp, co Němci nedávno udělali. Víš? Co? Protože to lítá, že to lítá
nahoru a dolů a je to lítá mnohem líp. Jako něco, něco jako podobný jako, jako letadlo. Ale to nějak zničený, jakoby někdo na ně zautočil. Jinak to mělo kulomety. Jinak starý dobrý letadlo se nevyrovná Spitfireu. Jop. Ach, já jsem zapomněl tady vlastně nejsou ještě vrtulník, to já si obsah a co dělá vrtulník. To je kanon. Vidím jeden kanon. V vejšce. No, co se děje? Nevyšleme někoho, aby šel najít toho, to mýho Vipera. Zerga a Viper, hele. Když půjdem, hele, já bych, hele. Prostě, nebo musí jít za náma, jo, jako. Jak je pič? Já, jak máme, jako nebudem tady přece hledat celý les, jenom kvůli tomu dvou, jako kvůli ním jako dvou, jo. Měl jít někam. Ne, on ten Zerg se odpojil. On je tady jenom Viper. Proč se odpojil? Já nevím, když se na něj zakřičil, že je debil a on se odpojil. Víš, on to je debil. Asi. Nebo kdo to na něj zakřičil? No, já jsem na něj zakřičil, že ty vole, proč skáče ještě? Nebo mu to spadlo, protože nevím na Discordu. Asi jo. No já bych třeba vyslal třeba, abys tam podíval Fedin, aby šel třeba tam na tu 270. Ale ne, já to nechci riskovat, prostě jenom... půjdeme tam všechny. Půjdeme na 280, podíváme se okolo. Uděláme to tak. Jaro, hele. Já budu chtít, aby jsme to našli co nejdřív, takže ty budeš jako takhle jako vedle mě, jo. Takže jeden vpravo, potom hned vedle tebe další bude vpravo. A BPS bude hned po mý levý straně, chápeš? A musí trošku dál, jo, jako ať nebudeme tak jako daleko, ale ať se slyšíme. A takhle vás asi najdeme jako nejrychleji. Tak pojďme ho najít, hele. A nemyslím, a kluci. Vy jste to zase nepochopili, že ne? Já jsem vedla tebe. Takže, Bepisy, nebo Fedine, pojď sem, jak jsem já. Ty takhle půjdeš rovně, podle toho jak já rovně jdu, tak ty půjdeš hned jako stejně jako já rovně, jo? Jára, ty budeš hned takhle vedle něj. Bepisy, pojď sem, ty budeš tady takhle. A dívej se taky se dívej okolo, jo? Tak, Fedine, běž ještě trošku dál od Járu, od Járy. No, můžeš takhle. A se slyšíme. Ok, můžem. A takhle půjdeme prostě furt rovně, dokud ho nenajdem. Jaro, utíkáš. Počkej, vy mi utíkáte, kurva. No mám vymaxovaný spely, já neutíkám, já jdu jenom. Já jsem toho neslyšel, ok. Kde jsme? Na cestě, nějaká cesta. Tyhle, kam se zatoulal? Jsme daleko? Jsme daleko od toho, nebo ne? Ani ne, no. On vyskakoval, on vyskakoval někde tady, někde vyskakoval. Ano. Pojďte sem, žijí ke mně. Nějak to musíme domluvit. Letadlo, test! Co střílíš, kurva? Co jsi střílel, ty? Ne, ty jsi střílel, ty debil. Ty? Mám 8 nábojů z 8. A jo, what the fuck? To je jedno. Já jsem nic nezmál. Fedine, proč jsi takhle jen tak? Víš, jak jednoduchý takhle nepřiletí letadlo, aby tě sundalo? Pod stroma. Vždycky se schovej pod stromem. Uvidíš letadlo vždycky pod stromem. Neopod něčím, ať tě nevidí. Spát, schovejte se. Letí sem. Nad náma je. Je to, schovejte třeba do keře. Ale takový, do keře, do čehokoliv, ať nás na mě neuvidí. Ty vole, kde je Viper? Nemusíme už nikoho hledat. Kde je kurva Viper? Už ho nemusíme hledat. A proč?
Napsal, že už musí. Takže kulomečík. Super. Tak to nějak dáme. Už máme Bepise, ten má. Jo, aspoň on má nějaký. No, není to kulomet, ale nic jako aspoň lepšího než nic jiného. Ok, hele, tak jdeme. Všichni jsou zpátky na pozici a... A chci jenom podotknout. No, mluv. Chci jenom podotknout, že mám 3 zásobníky, z čehož 2 jsou 20 raný a jeden je 30 raný. Aha, no. To je všechno, co mi dali. No, to se asi... Šetři. No, šetři, no. Já bych se vydal. No ok, hele, kluci, uděláme lineu, všichni za mnou. Jako předtím, Bepis poslední, kulomečík, Fedin, že jo, jako druhej a Jára oprostřed. Posrama. Jdeme. Udělám, hele kluci, zastavte, pojď sem. Já se docela jako bojím, jo. Tak půjdem jedno po jedno. První, Fedin běž na druhou stranu, potom Bepis, potom já a naposled Jára. Nebo ne, Járo, ty půjdeš jako třetí a půl poslední. No běž, Fedine, běž. Běž, Bepisi. Járo, běž. Že jak vím, tady to máme nějak zabrat nějak tajně. Kluci, uděláme toto takhle, že... prostě, schovíte se nějaký strom a hlídejte hlavně záda jeden z vás, jo? Medic. Vidím jedno letadlo, kluci. Hele, kluci. Připravní, hele. Půjdeme ze předu, nebo zkusíme nějak tajně a zkusíme to tak, aby nás hlavně neuviděli. Připraveni všichni? Nebudete střílet, dokud vám neřeknu. Ano. Ok, najeste se, ošetřete se všechno, co potřebujete a zautočíme. Jste všichni ready? Všichni ready? Jo. Ano. Ok, dobře, tak za mnou Lajna a rychle pojďte. Hlavně ať vás neuvidí. Nestřílejte, dokud já vám neřeknu. Ten, kdo může si nasadit bajony, tak si nasaďte bajony, kdyby náhodou. Enemy. Dozadu. Ať nevidí. Dozadu, Fedine. Dozadu. Kusy dám mu do hlavy. Kusy. Kusy. Fedine. Hele, Jaro. A Pepisi. Vyhledějte cestu, kdyby náhodou někdo sem jel. Fedine, ty pojď se mnou. Nahoře. Fedine, připravený. Ostřelíme oba dva. Pal! Amerikána! Útok! Nein! Nabím! Zabil ho toho šmejda!
furt naživu, zabijte ho. Holy fucking. Dole, enemy, je po něm. Enemy na southeast. Ještě o nás neví. Nebo skáče. Chlapci. Ten to... Abych ten nechal Fedina a toho. Fedine a Darasy, no, jo, dobrý nápad. Fedine a Darasy, hlídej tady takhle. Jaro, ty půjdeš se mnou. Protože máš rychlejší zbraň, takovou. Kluci, hlídejte tady okolo, pokud někoho uvidí, tak palte, jo? Pokud teda o vás teda neví, jo? Pokud o vás ví, tak prostě palte. Pokud o vás neví, tak ještě nepalte. Pojď, Jaro. Ty porty, porty, ano. Můžu toho mrtvýho nácka obrat o hodinky nebo něco takového. Jo, klidně, ale hlídej. Vem si. Nabij. Vem když tak nějakou hodinu. Jdeme, Jaro, jdeme. Kamo, nechci mi říkat, ticho. Ale takový dostřed jsem ještě neviděl. Ticho. Pojď za mnou. Máme tady postele, pojď. Zničí ty postele. Okay, neměli jsme ještě do nějaký farmy, do farmy, hele, to ještě ne, myslím, nebo přímo kam, počkej, pojď za mnou. Pojď sem, tam nic není. Počkej. Ne, tady jsme měli přijít. A myslím, že tyko máme za potom zautočit, jo, ne, tyko ještě ne, tady to. Tady to není ta farma, kterou. Okay. Tady žádná farma ještě není. Ticho. Tu, Fatlap. Kde je? Fatlap. Fatlap. What is that? Fatlap. Fatlap. Feel him. Za mnou, Jaro, za mnou. Enemy down, enemy down. Je taky. Za mnou, Jaro. Jaro, za mnou. Jaro! Proskoumáme nemocnici, rychle. Tak hele, když říkáme proskoumáme, tak nezapomeň, abys chodil přímo za mnou a proskoumá taky druhou stranu. Máš strašný aim. Pojdeme. Ble, hit, ble. Pojď do ty druhý věže, tam. Jo, jdeme. Tam. Vidím. Tý 110 tam pobíhá. Ne, neměli se zničit ty kanony. Jo. Kluci, běžte dolů, jdeme, běžte dolů a jdeme se dole. Jaro, za mnou, jdeme ven. Kluci, za mnou. Co tam ty kanony? Za mnou. Potichu. Oni si furt potom mě myslí, že jsme nahoře. Ticho a za mnou. Rychle, za stromy. Palte na ně! Aby...
MG, čutve! Nebych šel čet. Za autem! My fucking gonna heal! Amerikána, švaj! Pozvajte vás! Palte po nich, jsou za autama. Jeden utíká! Já bych šetřil, já bych šetřil. Šetřete, ano, ale jako... Pokud uvidíte... Medic, hilný, please. Kde jsi, kolik máš? U mě! Zběží porty. Medic! Kde jsi? Tady! Daj bacha, je tam. Kde jsi? Krvá, jsi. Kurva! Mrtvý. Ještě jeden nahoře, ještě jeden nahoře. Nechci sen, nechci sen, nechci sen. Jich háme kolik, nechci sen. Nestřílejte, nestřílejte. Střílejte, pasa. Au. Down. Rozstřílejte ho na hovna. Down. Bepisy. Bepisy, dej na ty, na tady ty, víš co, tak tady dám ty, kolik máš bomb? Kolik? Kolik jich máš? Počkej. Kluci, hlídejte tady okolo, ne, ty vole. 12. Nechoďte daleko. 12. Dej tady 3, nebo... Jo, dej tam, dej na obě dvě 3. Na každý 3? Ano, na každý 3, pokud, na tady ty dvě dej 3, nebo kolik jsou tady. No. No. Pokud to nebude stačit, tak on dej tam další 3. Schovat všichni, schovat pryč od aut, pryč od čeho, schovat za stromama. Můžete. Můžeš. Klekni. Ok, tak víme, že tam, dej tam ještě 3 potom. Počkej, kolik tomu bylo? Ty vole, nevím. Schovejte se, hlídejte okolo. Ano, pane. Ferdine, co děláš? Jak to, že nehlídáš? Běž třeba na 65 a běž od toho ohně pryč. Ono to nechce stýpnout. Tak jakože to, tak počkej, víš co, tak to na maně napiš. Do chatu hvězdička. A napiš, že jako, že jsou pryč zničený, chápeš? Vidím enemy, vidím nahýho sápka. Kolik? Ne, sorry. Kolik? Sorry. Ty vole, Ferdine, nemyslel jsem to takovým tempem, že se bude schovat, co? Že se bude schovat za stromama. Ha, odpaluju. Můžeš. Jaro, chápu, že se chceš péct, jo, ale nepéct se až tak moc blízko. Ok, tak jsou zničený. Já to vidím, že to levituje. Co? Kde? Já vidím, že to levituje. Já jsem si asi dal moc toho matroše. No to je jedno. Ok, všichni za mnou. To je novýho Morfia. Spočítejte si, kolik máte zásobníků. 3. 4. 5. Ok. Tak já tady asi jediný, který má... Ne, 4, sorry. Já mám 3 a jeden zásob, jako jeden dvě zbraní. No, já mám 5. Víš, pozor, padaj. Vidím, za mnou, rychle, jdeme se podívat, co to je. Ej, nepoužijem tohle? Co? Ne, nepoužijem. To může být náš. To může být náš, nevím. Právě. Jaro, neutíkej. Všichni dohromady. Nestřílej! Black! Jo, aha. Enemy, palte! Black! Medic! Zpět! Zabil porty, on mi zběhl do rá... Pojďte zpět, pojďte zpět! Vole! Pojďte zpět, pojďte! Zmrt je na té věži!
kurva, čurák. Rozstřílejte na hovno. Dostal jsi ho? Jo, mám holku. Dobrá, ne, nemáš ho! Cípně ty nacistická svině! Medic, medic! Kde jsáš? No ale... Jo? Medic! Kolik máš? Dobrý, 95. Cípni ty nacistická svině! Granáta! Nehasej granát! Nehasej do piči! Čemu ti to bylo, kurva? Zabiju, vole. Hajzle! Hajzle nacická! Hajzle! Vole, já oberu teď mu všechno, co měl, vole, hajzle, vole. Oho, vole, Švýcar? Oh. Piču, měl, Boris měl zlatý zub. Vole, já jsem zabil porty, on mi vběhl do rány. Tak, vole, nestojte a nedějte křížovou palbu. Stojte u sebe jak buzeranti často, vole. No, vole, už mám jenom 3 zásobníky. To nemal, já jsem ležel strán. To je jedno, vole, ale mám poslední 4 zásobníky, vole, to je v piči. Ať, blesk, blesk! Blesk! Já nemám ani jeden zase. Počkejte, ticho. To je Němec. Odhoď zbraň! Kver! Kver! MP40, já nevím, já. Co máme dělat se zajatci? Máme brát zajatce vůbec? Nevím. Ale... Já nevím. On se mi zdává. Ale když mi vykouříš, tak budem kamarádi. Já nevím, jestli ti vůbec rozumíš. Letí. Jestli to, jo, to je... To je naše. To je asi, jo. Máme posily. To s ním, hele, já bych ho tady nechal a střežil ho. Když tak, jo, dobrý, už je tady. Když tak zařvěte blesk. Hej, Fedy, nepřipražte. Blesk! Že tak seřve. Bože! Dobrý. Hej, máme zájemce! Máme nějakýho Hanze! Musím se zeptat a já a jeden z vás jako nechce jít do věže třeba. Fedy, neběž do věže. Máme tady zájemce, nějakýho Hanze. Kluci, pojďte dovnitř, ne takhle venku. Mám 3 náboje, ale jo, když tak jenom Kluci, kurva! Máme tady zájemce, zapytá! Jaro. Jste. Proč se otáčíš on a nehlídeš? Začal do mě bouchat. Proč se otáčíš a proč ho nehlídeš? Protože vole, já proč nevím, se otáčíš a proč ho nehlídáš? Protože ty mě neslyšíš! Slyším, říkám, vem ho a jdeme dovnitř! Já ti říkám, porty! Zeměřek! Ty vole, začíná vše pěkně srát, víš o tom. Se ti říká, porty máme zácet! Říkám, že dál, vím, tak jsem říkal, že ho vezmeš dovnitř! Já jdu pod sem! Fedy, ne, pojď sem, pojďte se někam tady schovat a vám řeknu ostatní, co mám, kam mám jít a co mám dělat. Kurva, tady ty sračky už nechci dělat. No, přesně ty vole debil. Fedy, ne, tady. Takže, kluci. Máme zautočit na nějaký větší město. Jak to mám říct, přímo, myslím, že někde okolo 300, prostě na Nordwest. 300, tam někde je to město a tam zautočíme. Tam by měla být i ta farma, o které jsem mluvila, takže tam bude i to rádio, takže teď tam asi půjdem. Takže za mnou, Lajna a okay. Už ty vole tady přesunte křičinek, ty vole, bez litování, tak vám říkám. Sporty, i když tak já mám jenom 3 náboje. Jako 3 náboje, Ferina. No prostě v jednom magazínu. Aha. Jako poslední 3 náboje. Kolik máš do pistole? To MG Ranska není absolutně máš pistol?
Ne. A ještě k tomu vyházal jsem skoro všechny granáty, vole. Ne, jeden. Ještě kurva. Jaro, přesně dělat, tvo, drž hubu už. Sprint. A za mnou, ne přede mnou. Ty vole, bavím se jako s kidama a s krtenama, ty vole, dohromady. Ne, zase jsem umřel jako první, protože vždycky umírám jako první. Tu se uděláme takovou menší pauzu a jdeme dál. No ano, proč ty vole, je to těžký jak svině. No, ty vole, ten kopec je jako docela těžký. No, já myslím moji zbraň. Aha. Kluci, tak jako chápu, že chcete být jako, že jste teplouši, jo, jako běžte každý za svým stromem, jo. Víte to, že stačí tady... Kolik máte HPček? Kolik sto... máte HPček? Kolik máš hapeček? 45. Tohle je nejhorší zbraň ever. Kluci, máte posadí mi... Kolik máš 30 sekund a jdeme dál. Kolik máš teď? 75. Kud jste konce vidět, takže nalezte do morovaných budov a ne, půjdeme, potom půjdeme přes ten oranžový. Jo, my umíme číst. Ok, jste připraveni? Umíme číst. Jdeme dál, za mnou, ano. Lajna. Dada, ty máš astma nebo co? Ne, kurva, je to těžký jak svině. Jsi trochu ticho, farma, máme tady farmu. Já si dětky hří. Ticho kluci. Za mnou a ticho. Připravte se, vemte se, dejte si bajonety na zbraň. Čistý. Bepi si. A Jaro, běžte prostě zkomatovat ten červený dům. Ferene, ty pojď za mnou. Ten je modovaný. Aha, ta, do toho modovanýho nechoďte. Ok, všichni jdeme prostě zkomatovat to. Ok, čistý. Za mnou, Lajna. Připravte se, jdeme do toho, do té základy. Nebo do města takhle. Kde je ta vysílačka? Nevím. Někde u nějaký farmy, pokud musím, nějaká tady, prostě nějaká farma tady okolo. A až ji najdem, tak tam. Možná ji vidím, úplně na druhé straně. Tady je to tadle? Ticho, ticho. Aha. Ticho,
Za stromy zalehnout, za stromy zalehnout, za stromy zalehnout, za stromy. 225, enemy. Jaro. Bepis. Bepisy. Bepisy nechám ti Jaru, budeš vylet, jo. Nestřílejte, pokud vás nikdo neuvidí. Pojede nepůjde za mnou, po nikom nestřílej. A buď ticho. Tank. Pál po ním, pokud můžeš. Nabijem. Kolik máš nábojů? Oh shit. Já se dávám... Hentohoch! Paul! Sorry, trefil jsem tě, jsi v pohodě. Dej si bandáž, to tě ozdraví. Já žiluju, já žiluju. Kluci! Útočte, rychle pojďte za námi do té budovy! Jdeme. Ferdine, tady zůstaň a hlídej, hlavně já tě nestělej, počkej. Ferdine, kolik máš nábojů? Jste, kurva. Nahoře! Nahoře! Jde. Dobře, dobře. Ty vole. Jsem pustel! Ferdine, Ferdine. Nula. Kolik máš nábojů? Nula. Kolik? Nula, tak pojď za mnou, jdeme dolů. Kluci, nechoďte nahoru. Připravení, za mnou. Nabijím. Kurva, kurva, buguje. To prdě. Buguje. Dole čistý. Postel. To piči. Kdo je dole? Je po něm. Fedin. Do hajzlu. Pokryte z ničí postel. Jo, dobrá. Kurva. Tak aspoň bude mít nápole. Hej, Porty, co ten tank? Není v tom jo, někdo. Jo, je tam někdo. Dole, enemy down. Ne, ještě ne, pokoj to. Bebe se nestřílej ještě. Hej, postel! Počkej, zničí mi. Abych to ničil rukama. No, tak je dobrý nápad, ty náboje jsou mnohem to. A už mám poslední 3 zásobníky. Mám zničit ten zasraný panzer. Pojď za mnou. Radši pojď za mnou, pojď za mnou. Podívám. Nechnem ho? Za mnou. To jinak ještě. Porty. Až najdeme tu vysílačku, jaký to je označení? Nevím, to mi neříkal. Prostě řekni... Sto první. Jo, sto první pro baseplate. Ale si. Sto první. Je to možná odemření. Sto první výsadková. Ne, neberte to. Je? Ferry ne. Kolik máš nábojů do toho raketometu? To jsem Jára. Pojďte radši, no. A tři. Tři? Tak zkus to zničit, pokud to nedáš na jednu ránu, tak na to ser. Běž trošku radši, zkus, hlavně to tref, jo. Zkus to trefit.
Hlavně to tref. No, ser na to. Ser na to, jako jsme... A se podíval, kolik tomu ubral. No, úplný hovno. Kolik? Mělo to asi 80. No. Mělo to 80, asi 5 a je má to... Nahoře! Kurva, nahoře! Enemy down, enemy down. Dobrý, dobrý. Rychle jdeme se proskoumat všechny budovy, proskoumejte. Ty tam budou mít... Proskoumejte budovy. Ale modovaný, vole. Aha, tak ven, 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 ven. Tady ten není modovaný. Tady ta není. Je, tak je to modovaný, je to modovaný, já jsem, jo, dostal jsem se ven, dobrý. To nepoznáš, to nepoznáš. Tady, tady. Dobrý. Co je tady to? Udělal. Dobrý, žiju. Odkud by tomu? Já mě neudělal. Za mnou, kluci, za mnou, za mnou. Nebo, Jaro, běž to přeskoumat až nahoru a potom běž dolů. Je tady zničená, je tady něco zničenýho. Nevím, co to je. Dobře, tak pojď dolů. To je modovaný, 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 fuj, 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 fuj. Nahoře, na střeše. Nahoře, na střeše, na střeše. Pálte, pokud ho uvidíte. Letadlo, uh-huh. Schovat. Jo. To je náš, to je naše, naše. Krysí pálku. Au. No, prdeli. Kdo naživu? Ty, já pomůžu. Za náma! Enemy! To jsem já, to jsem já. A tady u vás, za vás. Pepisy, což ty? To jsem tady, tady jsem já. Nahoře, což ty? Ne, nejseš to ty. Kde? Na střeše, kluci, blesk, všichni, kdo z naší to, řekněte bouře. Bouře. Blesk, jako nevím. Házím smoke. Ani vandage. Kurva. Kam leze? Kryjte mě. Granaten lader frit. Hangaratenau. Hangaratenau. Mám jednoho, mám jednoho. To bylo. To v pohodě? Jara down. Oh my god. Pojď, tady jsou jedna posta, pojď. Mám jít nahoru? Jo. Kdo je všichni? Mám nechat tady na dole nebo? Jo, neho dole, ať hlídá. Ať to je do budovy, ať hlídá. Okej. Okay. Jdi do budovy a hlídej. To bylo dobrý. Já to slyšel, ty vole. No.
Řeknu to takhle, mám 4 zásobníky, v jednom mám 10 nábojů, v druhém 14 a v druhém 12 a v tom čtvrtém, počkej. Já. Kolik máš Fedin? Ptá se zo. Hej Fedine. Fedine, slyšíš mě? No. Kolik máš nábojů? Počkej. To je ta farma možná. Jep, to je ta farma. 8, 6 zásobník. 6, 3. Plných, jo? Jsou plný? Jo. Ok, good. On má 6 zásobníků a má všechny plný. Dobře, to je dobře, hele. Já mám, hele, počkej, ti řeknu. Mám 3. 4 plný a ještě jeden s dvouma nábojema. Ok, budeme pokročovat přes ten, víš co, ten dřevěný most a jdeme do, vidíš tu, hele, když se podíváš, máš dalekohled? Máš dalekohled? Jo, mám. Tak když se podíváš tím dalekohledem, tak podívej se a tam máš tu farmu. Vidím. Tam se máme dostat. Ok, pojď dolů. Já tam vidím to, co? Co tam na ty vozidla. Jo, vidím. A i na mostě. Kulomet. A jo. Ok, pojď dolů, jdeme dolů. Letí? To je naše? Naše. Ne, tak sorry, spletl jsem se. Mám 3 celý a jeden. Takový to. Já běž dolů. Blesk! Bouře! Zdravíčko. Jop. Ok, za mnou a našli jsme farmu, kterou máme, kam máme jít a vzít to rádio. Potom se skontaktujeme. Ok, za mnou všichni. Lajina. Tady zabiješ. Ticho kluci, hele tady se takhle klikněte. Nemám staminu. Ticho. Na druhé straně, enemy. Nechoď nahoru. Fedine. Takhle zůstaň a lidi. Nebudem ještě vylízat. Jaro. Nebo kluci, kolik máte životu? No, všechno. 76. 73. Ok, mám 70. Kolik ty? Ne, já jsem v pohodě, mám 72. Já ti dám bandáž, jednu. Tak mi dej jednu. Kolik máš? Až mám hodně. Ok, ok. A dám ještě jednu fadinu. Ok, kluci, připravte se, půjdeme přes most, jo? Bepi si, připrav se raketu mezi náhodou. Na to vozidlo. Ok. Ty kon ticho, ale lehněte si. Nebo kluci. Pojďte za mnou, sem. Pepe si, vem si zpátky svoji zbraň. Kluci, přeplavím to, půjdem přes druhou stranu. Teďko ticho. Ticho, nemluvte. Teďka nemluvte. Prostě pojďte za mnou. Pis. A plavu. Pepisy, připrav si raketomet. Jaro, kam jdeš? Nebo... Tady se schová. To je Fedin, to je Fedin, co? Páté!
Raketomet, pan... Kajze! Kajze! Jdeme dál. Machna, Medic! Schoj se, jo v pohodě. Medic! To musím udělat. Nine, Ruse. Surrender! Surrender! Kde jsem Medica? Ty vole, really? Jemu se narodilo dítě! Narodilo se mu dítě! Dítě je zmrtvý, ty svině! Tyko nám řekni všechno! Mě tvoje další dítě umře taky! Medic, potřebuji medika! Potřebuji medika! Nine kids! Tell me everything what you know! What you know? Yeah. Tell me everything you know, please! If you don't, you're gonna be killed. Americano! Jdeme dál, za mnou. Kolem jsme odtáhla! Za mnou! Palte! Na farmě! Schovejte se za budovama, za strom a za vším! Ničím, ničím postele. Je v tom boku. Teda? No. Jsem já. Tam hit. Ražbí! Medic! Tady já! No bitches! No bitches! No! Fuck you! Do prdele. Do prdele. Kde je purty? Máme povily. AAAAAAAH! Kill him! Scheiß! Zabijte ho! Zabijte ho! Umlaďte ho! Znásilněte ho a umlaďte! Hej! Umlaďte ho a znásilnit! Tak pojď sem tím puserate! Dadas si, nechci nic říkat, ale teď jsem tě trefil možná. Dadas? Cože? Jo, to jsou Ferdina. Dadas si, chceš říct smutnou zprávu? Teď nám valíš ty. Vím. Počkejte, prostě pokryjte ty vole. Krejzáda, Ferdina. Kurva, to je peklo. No chvíl, Porty neposlouchal. Dadas?
Musíme vyčistit všechny baráky, všechno tady musíme prošít. Dá se, že máš mapu. Mám mapu, mám mapu. Dobrý. Vle. Bacha, dej to si bach, dej to si vle, pozor. To je moc daleko. Jo, já to tady čistím. Kde jste? Kde jste? Tady, nahoře, pojď sem. Ne, Ferdine, pojď sem. Čep. Dobrý, dobrý, dobrý. OK, těžko se za mnou. Pomalu. Neběhat jenom chodit. Tady to je všechno modovaný. Tři nejhorší cíle za pochodu. Na druhou stranu. Ještě tam byly baráky. Já. Tam, jak jsme tam byli. Já se chci právě vypadat na tu druhou stranu, tudy ale. A ten se buguje. Je zabugovaný. Jo. Jo, jo, jo. Nechoď tam. Nechoď tam. Tak to je obejít, no. Nebo já bych to přeplaval. Nebo, myslíš? Radši to obejdeme, ať nevynecháme žádný barák. Okej. Okay. Tak to říkám, ne přede mnou, kurva. Sorry. Moment, moment. Schovejte se tady za tenhle stráč. Zemlí. Počkejte, já to jdu číhnout. Vzal jsi ten baťoch s tou vysílačkou? Vidím Němce, vidím Němce. Jde. 125. Nestřílet, nestřílet. Schovali se za baráky. Dadas? No? Že jsi vzal ten bugle, který vypadá jak vysílačka? Jo, já si ho vezmu, počkej. Vy tak tady zůstaňte, zatím mi, když tak, kdyby se něco postralo, tak střílejte. Okej. Okay. Skurvená válka, okay. Jaro. Povídej. Auto! Bacha, zemi, zemi! Schovat, schovat! Zdravím. Počkat, pozor, pozor. Nestřílet, zdravím. Zdravím, zdravím. Vezmeme tady někoho novýho, koho jsme našli po cestě. Kdo je tomu velí? Já. Momentálně. Dobrý. Tady... ...seržán velení. S čím máš nezpání úkoly zajistit stranu. Já směřu ze... vlastně z tamtý strany, nebo respektive změna z týhletý strany, budete zajišťovat vlastně severní příjezd, aby se nemohli dostat na lesy. Necháme tam velitele, ať to tady nějak rozmístí, jasný? Dobrá, rozumím. Dobrý, my se vracíme. Vojta. Já to znám, kde jste můj dalý? Každopádně letecká spora není, kde máte tu vysílku, která byla předpědně? Kde mám u sebe. Jde si na sebe, když ten potom, jo? Ty můžeme spojit. Yeah. Oh. Shit. Oh. Takže žádný náboje už nemáš. Jo, fail. Dobrý. Já to mám, nebo v pohodě, já to mám. Dobrý. Takže zaujměte ty bojování u toho jejich velitelství, takže tam na ně jde tady. A vyčíte na příjezd Němců, jasný? Rozumím. Okay. Já můj nebej velitel.
Seržante, co máme dělat? Rozumím, tak. Za prvý, nic mi neřekli. Moje četa zemřela, bohužel, takže tady hned přivezli k vám, protože váš kapitán zemřel. A spoj se s ním, jo. Spoj se s ním a máme tady, máme jít do té farmy tady hned vedle a máme tady tam držet od Němců co nejdál. Víš co, prostě ať nám to tam nezaberou. A jak vám máme říkat? Říkejte mi John Dick. Okej. Okay. Má se s nima spojit, nebo co jsi říkal? Spoj se s ním, s nima. Takhle půjdeme do té farmy, spoj se s nima a zeptej se, co přímo má, jako, jak to máme přímo udělat, jo? Jakože máme na ně čekat, nebo jestli máme jakoby někam dál pokračovat, protože takhle jsem je, jako, víš co. Jedině, co jsem slyšel, že máme, že, myslím, že jako, myslím, že na nás budou útočit, ne? Já tu vysílačku mám jenom velitelství, já nemůžu se spojit s ostatníma chatama. Jo, ale nechci jim zádech. Okej, okay, ale slyšel jsem, že prostě pojďte za mnou, budeme to hlídat. Pokud na nás zautočí Němcové, Němci, tak prostě ať se k nám hlavně nepřiblíží. A se, když se, pokud se k nám přiblíží, tak je prostě zastřelte, jednoduchý. Každej si vemte jednu budovu. Hlavně ať se slyšíme. Ně, fuj. Tady. Jak se jmenuješ? Doktore, Mediku, jak se jmenuješ? Já říkaj Jaro. Dobře Jaro, prosím tě, vidíš tam tu budovu? Běž k ní nahoru a dívej se okolo, dívej se přes okna, pokud někoho uvidíš, tak to běž nahlásit ke mně. Ferine. Hele, pojď sem. Hele, potřebuji ti jako nějakýho takovýho, jak to mám říct. Vidíš tady tu farmu, tady. Tak na ní se, tak na ní běž a lidé, hele, pokud někoho uslyší, něco uvidíš, cokoliv. Prostě, nahlaš mi to, nebo pokud jsou fakt blízko, tak můžeš začít střílet. Dopisy, jak to jde? No, vlastně mám zase mýku 3. 3, 6, 7, ok. Hej. Mně stačí se jen tak jako to. Vojíne. Seržo? Ano. Můžu si dojít na záchod, já už jsem 2 dny od té doby, co tady jsme. Běž, ale hlavně tě někdo neuvidí. Běž ho někam venku, ne vevnitř, jo. Pokud se něčím potřebuješ utřít zadek, tak klistama. Ale já fakt potřebuji na malou, ale okej. Okay. Jo. No jako dívat se, jak tady ty koty vole chceš, tak nechci díky. Běž zpátky. Tu prděl, kurva, co to je? Bebisy! Nevím. Vidím. Nepal. 90. Na druhé straně mostu. Tank! Tank! S
schovat. Stažení naživu! Běž zpátky, zpátky běž! Kurva, kurva! Kde je kurva Dadas? Já nevím! Medic. Kolik máš? 55. Feri ne. Ty vole, kde Dadas? Dadasi. Dadasi, prober se, já tady mlátím. Feri, nežiješ? To nepomáhá. Máš granáty. Jo. Rychle za mnou. Mám povolená hádlet, když ta granáty. Schovat, schovat! Kurva! Feri, ne, budu běžet s tobě, jo, připrav se. Jaro, zůstaň tam a běž lítat Dadas. Jo. Nestřílej, to nepomáhá. Feri, ne, pojď sem, Feri, ne. Za mnou. Hoď mu tam ta granát mu hoď mu tam granát. Ještě jeden. Máš nějaký granáty ještě? Mám jeden. Pojď za mnou. Nemá raketu. Kurva. OK, vracíme se, ser na to, vracíme se. Fedine, dej Gčko. Až ti řeknu, tak ten granát vyhodíš. Připravený? Jo. Teď. Ne, to nedělejte. Ne. No, tak se zase. Aha. Jsem myslel jako... Pojď za mnou. Zpátky. Ale. Ne, mi vystoupilo! Pálte po něm! Je to jenom jeden! Zpátky! Kolej to! No, škoda, že po něj nepálil. Hej! Johne! Já nevydám, ano. Já ho tam hodím, ho tam hodím něco. Já ona láká na sebe a ty tam rychle hoď. Hoď mu to tam.
Chytej ty hajzle! No jak to nás... To je smrt. Vystoupil! Nastoupil! Vystoupil! Hoď mu tam grenát! Enemy down! Spalte po něm! Rozkyt to! Jsem to já, jo. Jsem to dobrý. Máme tank, pojďte, máme tank! Bakaj, tady furt ten na cestě, ten druhej. Tady furt ten druhej. Nemá žádný náboj. Pojďte, mám ten tank a vezme mu. Nemá žádný náboje, nemá žádný náboje. Je furt vevnitř. Hej, mám poslední C4, mám poslední C4. Ferdine, šetří, to nemá cenu. Nemám nic. Jsou nějak, asi jsou to nějaký speciální jednotky. Shit! Medic! Kurva, kde jste? Tady! Stačí, stačí. Dobrý, dobrý. Počkejte! Je v tom, není ve věži. Já píču. Dozadu! Dadasi. I mrtko. Dadas! Fedin! Dupíče, dupíče! Kurva! Všechno z této akce, jak jste mohli vidět, Jara tady měl ke konci takový heroic výkon, vystřílel vlastně dvě tankové posádky, což jako dobrý Jaro. Každopádně, pokud se vám video líbilo, pokud se vám líbila tento začátek této nový kampaně Airborne za 101. výsadkovou divizi inspirovanýho od Band of Brothers, tak určitě dejte like. Pokud byste se chtěli stát sami UVG členem a sami být při těchto akcích, tak navštívte popisek videa, kde naleznete UVG Discord, kam se připojíte a bude s vámi proveden výcvik. Ještě vám děkuji, že jste koukali na tohle video a my se vidíme, takže zatím ahoj!